Ve studiu CNN Prima News dnes vítám vzácného hosta a tím je Jiří Procházka. Ahoj, Jiří. Ahoj. Na začátek, ty jsi, už je to vlastně víc jak měsíc, několik dnů přes měsíc od tvého zápasu v New Yorku, tak by mě jenom zajímalo, vím, že jsi dělal fůru rozhovoru, odpovídal si na všechno. Ještě něco, co jsi třeba k tomu neřekl, nebo na co se nikdo neptal, ale chtěl bys dodat? Jo, myslím si, že už kolem zápasu, co se týče otázek, rozhovoru a tady těch věcí, tak jsem toho nasycen. Jsem nasycený, ale jestli máš jakékoliv dotazy, tak prosím. Možná se zeptám na to, nakolik se ti to ještě stále vrací po tak dlouhé době, jestli nad tím nějak ještě přemýšlíš, nebo už jsi to jakoby, jako téma vypnul sám pro sebe. Zluboka se nadechuješ. No, jak to? Tohle téma je pro mě, nebo téma, zápas je pro mě život, můj život, prostě to je to, co dělám každý den a věnuju se tomu, mám to jako životní styl, nevím, jak ostatní zápasníci, ale takováhle zvlášť zápas s takovým výsledkem nemůžu prostě jako jen tak hodit za hlavu, ale minimálně jenom tu esenci z toho, co si z toho chci vzít, ten motor, tu energii do dalšího konání, tak vnímám každý den. Každý den od té chvíle, co vstanu po tu dobu, po tu non-stop, i ve spánku to mám. Takže potřeboval jsem to trochu teď opepřit v tom životě a v té následující přípravě. A i kdybych ten pás vyhrál, tak bych stejně tady tenhle pocit a tenhle ten směr potřeboval trošku nalézt, zakusit, jo, protože říká se, že většinou ty špatné časy jsou s základním stavebním kamenem pro to, aby jsme mohli vybudovat ty dobré, nějaký podnět. A v tom životě mě to prostě, já buď dostanu nějaký podnět z toho života, protože to mně přijde jako nejsilnější motivace, anebo prostě nechci se plácat prostě v tréninku. Jo. Takový to, že tam jsou ty přídavné motory, dělat to pro nějaký vyšší smysl, jo, nacházet v tom prostě to umění, tu krásu a všechny tady ty super věci, jo, dobrý. To je pro mě taková jako nadstavba, ale ten základní kámen musí být, protože jsme lidi a za celou, když teda, to už můžu teda hovořit i za celou historii lidstva, prostě jsme tvoření nezdary, jsme tvoření překonáváním nějakých obtíží. A já se z toho teď těším. Je známé o tobě, že vždycky po výhře děláš takovou oslavu s přáteli. A co jsem se dozvěděl, a vlastně mě to potěšilo, tak ta sešlost byla, byť to nedopadlo, jak jsi chtěl. Je to tak? Jak to myslíš? No ne, že jsi asi si chtěl vyhrát. Nevyhrál jsi, ale přesto jsi s přáteli tedy... No to vítězství může být i... Vítězství nemusí být nutně vždy v té kleci. On ten s klukama vždycky oslavuje nejen vítězství, ale především i ten život, ten postup, tu naši evoluci prostě. Takže, no a na 27. jsem zrovna zamluvil takové ubytování u jednoho kamaráda a tam půjdeme zase teďkom trošku zařádit. No, ale už něco bylo. Už, ano, samozřejmě, že bylo. A si to teda rovnou i zapromuju, protože se tam děly různé věci. V klubu Mandarin, který nově otevíral kamarád v Brně, tak nás tam vlastně pustili ještě předtím, než byl celý klub otevřený. Tak jsme tam šli jako soukromně oslavit. No a co se nestalo, že jo, zase se trochu projevili naše animální já a trochu jsme to tam upravili a
Takže ale všechno je v pořádku, nikomu se nic nestalo, všechno je dobrý. Takže... Ano, jenom ta klasická otevíračka se oddálila, ne? Ne, jenom tam měli trošku s Honzničím, ale všechno je dobrý. Jo. Jo. No je právě... Jak říkám, musíme čelit obtížím jako lidstvo. A to nás dělá silnějšími. Ty teď trénovat úplně nemůžeš. Mám ještě nějaký... musím tělo prostě ještě trošku dovylečit po... Ani ne tak ze zápasu, ale ještě před zápasem z věcí, které jsem tam prostě... Se to nastřádalo během té přípravy a za těch posledních 5 týdnů od té doby, co se odkejvil teda zápas, tak těch posledních 5 týdnů té přípravy, tak prostě tam se slušně řečeno prostě jedna věc za druhou prostě tak nějak nedařila, no. Ale prostě to je ten život, no. To je ono. To je pravda. Koření. Ještě se tě, a myslím, že už naposledy zeptám, co pro tebe znamená teď Alex Pereira? Jo. Takhle jsem se nad tím ještě, neuvažoval jsem nad tím ještě tady tímhle tím způsobem. Mám to tam jako, nevím, jak bych to řekl správně, nechci říkat rest, který chci ještě si zopakovat, ale protože nechci v sobě držet nějakou jako blbě řečeno zášť, jo, nebo něco jako, že chci odvetu, chci se znova jako pomstit, revenge, prostě to vůbec, ale vím, že a věřím tomu, že zápas s ním jsem mohl zvládnout takhle levou zadní. A jenom jsem se prostě nedržel, prostě udělal jsem tam jednu pár klíčových chyb. No spíš jednu takovou markantní a ta byla i v přípravě a na to jsem dojel, no a takže co pro mě znamená? Někdo, s kým bych se rád ještě setkal. Mm-hmm. Setkám. Mm-hmm. Já musím říct, já jsem ho v jednu chvíli v New Yorku se střetl můj pohled s jeho. Musím říct, že on opravdu působí velmi, velmi ostře jako člověk. Teď se ozývá a nabízí se ti opět vlastně Rakic. Mm-hmm. Který už tě kdysi vyzýval. Mm. Vím, že vlastně ty si ho tehdy odmítl, ale nedělalo se ti to úplně lehce. On jako by tě trošku tahal zpátky v té cestě. Teď je to znovu na stole. Jseš vlastně rád, že dost možná on bude tím soupeřem? Je to tak, jo. Můžu říct, že... Nebo jestliže tam někoho vzít z té pětky, koho bych si představil jako svého soupeře teď nejblíž, v polotěžké váze, tak Rakiče, anebo dva ještě tam jsou, Ankalaev s Volkrem, tak za mě prostě favorit je určitě Volker, Ankalaev, takže buď Ankalaeva, nebo Rakiče. Jo, tak jedno to jistě, ale těch dvou je mi to jedno, protože cílím prostě na to, na ty nejlepší a těším se na už teď se těším na celou přípravu, na další boj a akorát se mě do toho prostě teď dává blbě ta lehkost a taková ta radost. Jo. Prostě fakt držím, mám v sobě teď spíš víc jako toho ty temnoty prostě. No. Ale ne temnoty, ale spíš jako spíš toho... Roky tomu říká běsy, to je ono? No, tak nějak, no. Jo, tak prostě, jo, nemyslel jsem, že to takhle budu říkat, jako, jo, ale je to pravda. Prohrál jsem teď zápas, ale můj postoj vůči tomu je prostě, že vzít tady tohle a jít s tím opět dál. Mm-hmm. A jo. Většinou je to, co nás trápí aktuálně, tak později dává smysl, tak uvidíme. Já věřím, že jo. Teď jsi byl dneska u holiče, u kadeřníka.
Jak jsi zvažoval, nebo protože vím, že vždycky vybíráš si, co si na hlavě necháš udělat, tak jak vznikalo tohle? Jo, musím říct, že už to mám, tak mám to, mám delší vlasy, se si je nechávám už nějakou dobu. A hodně házím si to akorát do toho culíku, takže když si to akorát upravím, učešu, tak to můžu nosit i takhle jako spořádaně, normálně, stylově. Já prostě vždycky jsem měl, ať už na základce, na střední, prostě jsem si rád hrál s těma vlasama, dát do té vizáže trošku toho života, takže. Takže tak, anténa je spíš taková jako už bojová, no. Bojovní sestři. Dobře, to jenom zase se mi vybavuje náš rozhovor před tím zápasem, kdy jsi prozradil svou neřest, a tedy čaj. Tak. že je to tak. Fakt je pro tebe čaj, tak... Od té chvíle už jsem postoupil zase. A to? Musím říct, že ano, už mám to víc pod kontrolou. Jo, já bych se vybáš nějakou novou neřest. No. Počkej, a co s tebou udělá čaj? Jako opravdu, jako, že si dáš, uděláš a jaký navíc? Černý, zelený? Jakýkoliv. Černý, ten zase můžeme rozebírat čaje. Čaje, káva, veškeré. Jde o to, jakýkoliv stimulant. Jo, já snažím se držet to tělo prostě trošku čistý. Jo. Ať už třeba ranní trénink, tak před ním prostě nejíst. Po tom prvním tréninku, teď to tam trošku upravuju, určitý jenom jídlo. Do druhého tréninku, když jsou dvoufázové, tak zase jíst minimálně, nebo mít tam to jedno jídlo, pak už nejíst, minimálně být víceméně ohladu. A zvyknout si tady na tenhle ten pocit. Mm-hmm. Toho hladu, ne, ani nejde o ten stav jako hladu, že mám hlad, ale stav toho, že mám prázdný žaludek, trávení a mám fokus. Protože když mám čisto tady, já mám čisto tady, ale takovým způsobem, že pro mě není nic problém. A to je stav, který jsem si fakt tak oblíbil, že musím držet tady tuhletu disciplínu nad jídlem. A i když jíst, tak zase jenom věci, které prostě fakt vím, že učiní tenhle ten výsledek. Jo. No a co se týče čaju a kávy a veškerých stimulantů, tak to je pro mě, když dostanu prostě zbraň do ruky. Jo. Jakože fakt je to pro mě, akorát nakládám se svým fokusem, se svou soustředěností. A proto to musí být pod kontrolou. Protože já bych nejradši byl ve svým 200% módu jako soustředěnosti non-stop. Takže když hladuješ, ještě si do toho dáš teda čaj, tak to je exploze. Tak je to, no, jo, je to skvělý, no. No je to úžasný, jo. Jako ten fakt, stav hladovědí bych, jo, potřeboval tak, taky. No, zkusí nějaký... Ale já mám obavy, že já bych se fokusoval jenom na ledničku. No to ne, priority, že jo, na co je člověk naučený, za ty roky prostě musí ze třeba nějakých fakt 20, 30, 40 let musí přebudovávat ten fokus, který tam měl každodenně nasměrovaný, že po tolika mám hlad, můj žaludek už je zvyklý na to, že to naučit to tělo, ne, je to v pohodě, že se nenajím, jo, a zkoumat trošku ten svůj pocit, ten feeling, ten stav té bdělosti. Jo? A vnímat tělo. A vnímat to tělo. A je to přece jenom je to jediné místo, kde jsme, kde musíme žít, jo, v tom vlastním těle. Takže, a jestliže je na nás, jaký stav můžeme mít, když se teda bavíme o jídle, ano, které to ovlivňuje, tak proč si to neudělat hezký. Jo? O to větší bude potěšení i z toho jídla. Menší porce, nebo ne menší porce, kvalitnější jídlo si člověk bude vybírat. Jo? Souvisí to všechno se vším. Ano, máme tady
Už jsme se rozpověděli. Obnovený pořad jste to, co jíte, ale vlastně je to pravda. Blíží se Vánoce. Jak ty vlastně si dopřáváš nebo nedopřáváš? Nemáš před zápasem, tak jaký budou tvoje Vánoce? Jakože se sám utrneš ze řetězu a jo, bude to cukrový týče, od... Co se týče jídla, jo? No jasně, protože určitě budeš navštěvovat rodinu a tak, tak... Jo, jak to nehrotím to s tím jídlem. Nemám tu potřebu jako do sebe cpát něco, protože abych... Jo, já když do toho sklouznu, tak bych do sebe cpal furt něco. Jo. Já bych do sebe cpal celý den, i teď bych klidně ládoval do sebe něco. Ale jakmile člověk překoná ten bod toho, že ne, dám si až si, a jenom si to určit a pak držet disciplínu, tak je to prostě, je to na... Nebudu o tom, teď už se o tom bavit, budem se bavit pohodě. O cukroví o tom. Rád si dám, rád pozdílím, prostě to super, super, superový jídlo, salát, ježišmarja, to jsou, tak no, hlavně to máme, většina lidí, tak to mají už zajetý z dětství, že jo, to máme zajetý, že prostě jsou to nádherný vzpomínky, Vánoce přináší tohle. Tak je to... Já to tak mám, ale vybírám si prostě, protože ten stav mé pozornosti je na prvním místě. A první věci jsou na prvním místě. Takže až pak jsou někde dál je jídlo. Když to odlehčujeme těmi Vánocemi, tak ještě se zeptám na jednu věc. A to, který dárek, když se řekne, jako, že tě nejvíc kdy potěšil, který nějak tě opravdu úplně... dostal. Tak teď jsem si vzpomněl na takovou postavičku Herkulesa, tyjo, kterého jsem dostal. A byl podobný. A byl to ten stejný Herkules, jak byl v tom jak býval v seriálu v televizi. Já nevím, jak se jmenoval ten herec. Asi víš, který, ne? Ten s těma dvojíma vlasama. Asi na nově. No. No. Ve stejný čas běžela i Xena, že jo? Ano. Takže tak, no. Takže to byl dárek? To byl dárek, za kterého jsem byl totálně v laufu. Mm-hmm. A jak vlastně slavíš? Jezdíš do Hostěradic na svátky? Jezdím většinou do Hostěradic, anebo rodina přijedou za mnou ke mně na chatu. Přece jenom tam v tom lese, v té přírodě, je to super. Tak poslední věc, měl jsi projev 17. listopadu na Václavském náměstí. Ten projev sklidil veliký ohlas, lidi tě často za to chválili. A já tě poprosím o jediné, právě protože máme před Vánoci a před Silvestrem a tak. Mohl bys říct nějaký vzkaz lidem? Tak jo. Tak přece jenom, ať se to točí kolem těch Vánoc, protože přece jenom z Vánoce jsou svátky míru, klidu, lásky, přátelství, všech tady těch dobrých věcí, jo, těch nej, jakoby dá se říct, těch nejvyšších hodnot, jo, kterých si vážíme, které tady v těch tradicích uctíváme, tak ať si to jenom lidi uvědomí jako víc. Ať se o tom nejenom mluví, mm-hmm. Jo, budou Vánoce, tohle, ale sakra. Ať to mají jako na prvním místě tady tohleto, a nejenom o Vánocích, jo. Protože nadělovat dárky, není to o dárcích, je to o tom, tyjo, být na blízku druhým, sobě, samým, a tam bych začal, protože nemůžeme dávat druhým to hezký, když to hezký nedáváme sami sobě. No, tak jak jsem to říkal teď mamce, no prostě, že člověk je vždycky nejvíc zodpovědný za ten svůj vnitřní stav. Mm-hmm. A pokud tady je ten svět v pořádku, tak ten venku, ten je pak krásný taky. Takže tak. Dobře, já ti moc děkuju. Přeju ti krásné svátky. Děkuji tobě.